Tak, dobrý den, já vás tu opět vítám na dnešní v pořadí druhé přednášce. A to nám představí Jiří Konečný a Michal Konečný. Konkrétně se bude jednat o LBRI. Je to jakási alternativa k YouTube, který zde všichni znáte. A název přednášky je tedy Zbavte se závislosti na YouTube. Já nyní předávám slovo našim dalším přednášejícím. Mé jméno je Michal Konečný, pracuji jako software engineer v Red Hatu a dneska vás budeme provádět společně s mým bratrem. Ahoj, já jsem Jirka Konečný a pracuji v Red Hatu nějakou dobu, vidíte klobouček, mám rád už nějaký ještě další dobu a jezdím po konferencích, včetně OpenAuto, taky nějakou dobu, takže nejsem tady úplně nováček. A pracuju v Red Hatu většinou, teda mám přednášky o tomhle, pracuju jako developer Anacondy v instalátoru operačního systému Relu, Fedory a tak dále a tak dále. A dneska to je taková výjimka z mého portfolia, kdy jsem si řekl, že vemu jeden hobby projekt, který mě fakt zaujal technologicky a tak dále a rád ho jako se sdílím ostatníma lidma. Takže snad se vám to bude líbit. Já teda bych ještě doplnil, pracuji pro Fedoru Infrastructure, jsem součástí CP týmu, ti, kteří neví, tak v podstatě se staráme o infrastrukturu. I CentOSu, nejenom Fedory. Tak, dneska budeme mluvit o LBRI, v podstatě správně byste měl vyslovovat library, nevím, proč to mají takhle zkrácené. A budeme mluvit o tom, jak se zbavit závislosti na YouTube. Takže postupně budeme procházet jednotlivým body. První projdeme, co je vlastně library, co od ní můžete čekat, co nabízí, jak funguje. Tahle část bude přednášet můj bratr. A poté se ještě podíváme, jak používat library jako alternativu k YouTube a kde library vůbec můžete sehnat a nainstalovat. OK, takže co je library? Library je především protokol. V podstatě se jedná o protokol, který umožňuje sdílení jakéhokoliv multimediálního obsahu. Existuje, může v podstatě sdílet jak aplikace, tak může sdílet videa, může sdílet textové dokumenty, může sdílet audio. Je kompletně open source, je community driven a v podstatě se jedná o digitální marketplace. Díky tomu, že je možné tam v podstatě dávat i placený obsah. Zde na pravé straně je vidět náhled Library TV, což je v podstatě webová verze library klienta. Klient může být v podstatě jakýkoliv, je možné použít více možností, ale ty budu představovat až na konci. Tak, co library nabízí? Především nabízí bezpečnost. Bezpečnost je dána jednak tím, že je to vlastně založené na blockchainu a že každé video, každá transakce, cokoliv, co se děje vlastně v té aplikaci, je podepsáno, je ověřeno vlastně při zpracování toho blockchainu. Nezbírá žádná osobní data. Můžete si v podstatě provázat ten účet s e-mailem, ale ani to není nutné. V podstatě vám stačí jenom zapnout tu aplikaci a ona si vytvoří nějaký anonymní account a ten můžete používat. Není tam žádná cenzura. Cenzura není ani možná, protože ten protokol ji neumožňuje. Všechen content, který se tam kdy nahraje, není možné z té sítě smazat. Cenzura je částečně dělaná tím, že se může dělat v těch aplikacích a v těch webových interfejsech, takže na straně klientů. Má otevřenou API, takže je možné v podstatě napsat aplikaci a udělat si vlastní aplikaci pro to library.
Je možno přidat placený obsah, můžete dát, že tohle video můžou sledovat pouze lidi, kteří si zaplatili. Aplikace sama, nebo pokud máte ten účet provázaný s e-mailem, tak už si pak pamatuje, když se přihlásíte, že jste si koupili tenhle ten obsah a že je to prostě vaše. Je možnost přispět autorovi obsahu, můžete mu prostě poslat pár library kreditů, což je jejich speciální kryptoměna, o té se bude mluvit později. Můžete takhle přispět autorovi prostě nějakých pár peněz. Pár autorů, co sleduju, tak říkají, že takhle vydělávají v podstatě víc, než kolik vydělávali na reklamách YouTube. Další věc je, že tam nejsou žádné reklamy, i když do budoucna možná počítají s tím, že je přidají, ale v současné době sledujete videa naprosto bez reklam. V podstatě místo toho posíláte ty příspěvky tomu autorovi. A umožňuje taky offline sledování obsahu. To je možné teda jenom z desktop aplikací, kde jakékoliv video, které zhlédnete, se vám vlastně stáhne lokálně a poté si ho můžete kdykoliv přehrát znovu. Většinou to bývá ve formátu, který je přehratelný v jiné aplikaci, takže nepotřebujete k tomu ani library klienta, abyste si ho přehráli. Dobře, to by bylo asi těmhle slidům vše. Teď přejdeme k tomu, jak library funguje a předávám slovo bratrovi. Jo, tak já budu mluvit trošku o těch technikálích. Začneme přehlídkou Hypewordu. Co vlastně library, z čeho se skládá? Skládá se principiálně ze tří věcí. Skládá se z peer-to-peer sítě, podobná jako torrent. Skládá se z kryptoměny, která je hodně zakořeněná v rámci toho, a skládá se z blockchain databáze. Tyhle tři části dávají dokupy celou síť. Je to kompletně open source a kompletně open data. A autoři si dali velice záležet na tom, aby jedna autorita nebyla schopná nabourat tu síť a ovlivnit ji. A jde to, řekněme, stejně asi jako u Bitcoinu, ale o tom budu když tak mluvit dál. Pokud vás zajímaly jakýkoliv další detaily, kterých jsem tady nezmínil, můžete se zeptat mě. Jsem spíš takový jako fanoušek, takže pořád nevidím do toho úplně hluboko, ale všechny informace byste měli mimo jiné najít i na libr.itech, který obsahuje, který je specificky pro to, aby vysvětloval, jak funguje protokol, dával podporu pro lidi, kteří to chcou použít a tak dále. Autoři se přímo snaží, aby lidi používali tu jejich síť ve stylu, že vytvoří vlastního klienta, vytvoří vlastní řešení, dokonce existuje nějaký speech.h nebo něco takového CH, který vlastně se nepletuje na osobní sdílení dat souboru, to znamená, že nahrajete tam soubor, pošlete někomu link, ten ho stáhne a používají na to tu libr.ec. Principiálně není omezený, co do toho můžete dát, je to jedno. Můžu další slide, prosím? Díky. Takže první část, kterou rozeberu, já postupně rozeberu vlastně všechny ty tři části, a první část, kterou rozeberu, jak bylo ve slidech, tak je, že to je peer-to-peer síť. Peer-to-peer síť je hodně připomíná v tomto případě torrent. To znamená, když vy stáhnete když vy stáhnete video, hudbu, popravdě jakýkoliv content, to znamená, že můžete stáhnout, to dokonce jsou tam i hry, které můžete hrát přímo jako přes toho klienta. Je to, hádám, nějaký JavaScript nebo něco takového, nevím jistě. A můžete si stáhnout PDF, dokonce se tím sdílí i zdroje, jaký jsem viděl. Je tam fakt jako principiálně cokoliv, co tam nahrajete, to tam funguje, ale by default je to hlavně na jakože alternativa toho YouTube, kde tam máte videa a máte tam audia a tak dále. To je jakože nejčastější použití, ale principiálně se tam dá nahrát fakt cokoliv, jemu to jedno, je to prostě jsou to data. Jde o to, aby ten klient, co to používá, s tím uměl pracovat zajisté. Takže je to podobný hodně torrentu a funguje to tak, že když máte desktopovou aplikaci, Linuxovou, myslím si, že i Windowsovou, no podle mě všechny desktopové aplikace, když stáhnete nějaké video, tak ho automaticky by default sdílíte do zbytku sítě. A dá se to vypnout,
Ale je to ideální, když to neděláte, protože ta LibreOffice síť je stejně jako torrenty nastavená na tom, že si mezi sebou lidi sdílejí obsah. Zároveň k tomu podotknu. Není to tak, že kdybyste chtěli stáhnout video, tak se k němu nedostanete, protože zrovna ostatní, co to sdílí, jo, jak u torrentu, nejsou k dispozici. Oni tohle mají vyřešený tím, že existuje jejich centrální server, který vlastně, když vy uploadujete content, tak automaticky udělá kopii toho vašeho kontentu, co sdílíte na tu síť. To znamená, že já v případě, že tady mám prostě desktopový počítač, nahraju tam video, tak kdyby tam nebyl tenhle ten master server, který to za mě jako vždycky převezme to sdílení, tak bych to nebyl schopný nebyl bych to schopný vlastně vypnout počítač a už by to nikdo neviděl. Což je jako špatně, že jo. Takže to mají vyřešený tímhle způsobem. Není problém, aby kdokoliv přidal další master server do té sítě. Je to všechno otevřený. Stačilo by jednoduchý klient, který by vlastně skenoval pro ten obsah a stahoval ho k sobě a sdílel ho dál. Je to popravdě poměrně jednoduchá záležitost pro středně zručného programátora s použitím jejich API. Jak říkal už Michal, tak neexistuje způsob odstranění kontentu z sítě. Je to dáno tím, že je to vlastně torrent síť a oni v době, kdy se to nahraje a stáhne to aspoň jeden další člověk, tak oni už nemají nadvládu nad tím, aby to zastavili. Stejně jako u torrentu. A tu torrentu se dají omezovat trackery. Tady je to, myslím, dokonce složitější, protože ty trackery jsou v blockchainu. Jako ty informace o tom, kde to najít a tak dále. Takže nejspíš tam je nějaký možnost toho rozbití tohohle principu, ale jelikož je to blockchain a je to torrent, tak je to dost náročný. Aby neměli problémy s vládnou, aby neměli problémy sdílení obsahu, který vážně tam člověk nechce a tak dále, tak se to řeší filtrováním na úrovni aplikace. To znamená, že když máte svoji aplikaci, můžete si v ní vytvořit filtry. Zase není to úplně kompletní cenzura, protože kdokoliv si může přes to jejich API projít ten obsah a stáhnout si ho a pracovat na něm. Není žádné omezení v tom, že to nemůžete dělat. Můžete to dělat. A to, že to vám to vyfiltruje ta jejich apka, je jedna věc, ale to není nic, co je jako co by zamezilo ostatním se k tomu dostat. Dál, prosím tě. Díky. A další důležitá část je kryptoměna. Kryptoměna LBC je hodně blízká Bitcoinu. A v aplikaci už ji přejmenovali jako kredity, ono to má dokonce ve jméně. Je to Library Credits, lesti se nepletu, to říkal mi to včera dokonce Michal. A no, je to tak. Jo. Takže je to pro zjednodušení, jsou to kredity a vlastně je to, já bych to přirovnal tomu, když máte hru a máte virtuální měnu. Můžete si dokoupit virtuální měnu, můžete ji sdílet dalším lidem na tom a oni potom můžou, ale oproti hře, můžou vlastně prodat zpátky a získat z toho ty peníze. To je to normální kryptoměna. A akorát rozdíl je ten, že ve hře mají autoři nad tím zase kontrolu, tady úplně ne. Úplně říkám, protože oni vlastně na začátku, když vytvořili tu kryptoměnu, tak natěžili hromadu LBCček, mají jich několik set tisíc nebo tak, ale oni je postupně distribuují do té sítě. Je to daný tím stylem, že ty LBCčka dostáváte, třeba půlku LBCčka nebo něco takového, dostanete za to, že se díváte na videa. A oni tohle upravují. Potom dostáváte LBCčka, který jako podporují ten obsah, když máte určitý počet zhlédnutí a tak dále. Ale to je trošku něco jiného, to nemůžete využít, jako že si to stáhnete a tak dále. Když se budu dívat hodně na videa a budu fakt jako na tom strávím hromadu času, můžete jedno video denně takhle dostat, ty teoreticky si na tom můžu vydělat něco, co si potom jako odprodám ty LBCčka a vemu si to k sobě, OK, jde to, ale chci upozornit, že ta hodnota těch LBCček je fakt jako mizivá. Já tam jako myslím, že 100 LBCček vychází necelý dolar nebo něco takového, že je to fakt jako zanedbatelný nic. A z tohohle hlediska jako tahle ten princip nemá smysl. Je to fakt braný spíš tím, že podporuju ty autory. Jak jsem říkal, je to podobný, ještě se vrátím tohle. Je to podobný hodně Bitcoinu, je to vlastně z Bitcoin s nějakýma miner úpravama podle toho, co oni říkali, není tam velký rozdíl. A snažili se vyřešit problémy Bitcoinu, ale vlastně zůstali u stejného protokolu. A co je velice důležitý, v aplikaci máte dvě možnosti. Máte support, čili podporu, anebo dýško, tip. A
Rozdíl mezi něma je ten, že když dáte tip, tak ty peníze dáte autorovi. Když dáte support, tak podpoříte jeho viditelnost. A to ještě budu říkat dál, to je claim, a to budu říkat v další části. To je velice zajímavá funkcionalita a funkcionalita obecně toho Lobber, jak se vypořádal s těma dle věcma. A jak zmínil Michal, reklamy do budoucna se počítá, že se přidají. Ale pozor na to, přidají se jako opt-in. Od začátku autoři už říkali, že to bude jako opt-in, to znamená, můžete se přidat, jako že budete sledovat reklamy, nebo můžete zahrnout jako v nastavení aplikace, že chcete, aby se vám odečetly automaticky LBCčka. Je to kvůli tomu, zatím oni to nepotřebují, zatím oni mají hromadu těch LBCček vlastně a z toho vesměs žijou, že to prodávají sem tam a mají ještě asi jiný zdroje, hádám, ale jde o to, že oni mají prostě nějaký servery a tak dále, musí se o to starat. Nejde o to, aby to vypli a všechny content, který nezdílí víc než jejich server, aby byl pryč, to nejde. Takže oni ve výsledku někde potřebují vydělávat. Proto chcou do budoucna přidat reklamy. Zatím to tam není, do budoucna už vydali prohlášení, že to tam chcou dát, s tím, že to právě bude jako, že může si člověk vybrat buď to nebo to. Pokud vám nevadí reklamy, můžete tam mít reklamy. Pokud vám vadí reklamy, prostě si řeknete, já nevím, koupím si za $10 1000 LBCček a postupně se budu to mít na rok předplacený s reklamama a počítám, že mnohem víc, to bude podle mě jako 0,001 LBC nebo něco takového typu, jo. To záleží zajisté, jak se bude pohybovat hodnota LBCčka, kolik bude v síti a tak dále. To není úplně jako jasně řešit, nedá se to jasně říct. A poslední část je placený obsah. A to je taky velice zajímavý a vychází to trochu z té torrent části předchozí. A může člověk tam nastavit, že chce za tenhle ten obsah dostat, aby se na něho člověk podíval, tak může říct, že za něho chce XLBC. A tohle je fungující řešení a funguje to na tom principu, jo, a ještě jak to koupím, tak mi to automaticky se napojí na moji peněženku, to znamená, že se na to můžu podívat už v budoucnu kdykoliv, dokud si nestratím informace o té své peněžence, zajisté. Ale tohle funguje tak, že on se vlastně, člověk tam nahraje ten content a když řekne, že chce, aby to stálo XLBC nebo něco takového, tak se to rozdělí na hromadu chunků, což je vlastně princip toho, jak funguje torrent, hromada malých částí a každá ta malá část se zašifruje nějakým speciálním klíčem. A ten speciální klíč se potom právě prodá za ty LBC. To znamená, že když já to koupím za 5 LBCček to video, tak už se na to můžu dívat libovolně, protože ten klíč už mám. A jsem schopný rozšifrovat ty čísla. Ale ty jednotliví lidi, kteří to sdílejí, nemusí mít ten klíč principiálně. Můžou mít jenom jako, že můžou jenom resídovat. To se může tak být. A potom oni se na to dívat nemůžou. Takže jenom ten, kdo má ten klíč. Tímhle způsobem to funguje, dokonce do budoucna počítají nebo plánují to, že by ta podmínka nebyla jenom dej mi pár LBC, ale aspoň podmínku. To znamená, že autor by si napsal, že po vás chce, abyste najeli tady na tuto webovou stránku, zaregistrovali se nebo něco takového a on vám za to s obratem dá ten klíč. A tím pádem vlastně to nemusí být vždycky transakce LBC, check ten placený obsah, může to být principiálně cokoliv si autor řekne a jakoukoliv podmínku vám dá na to, abyste ten placený obsah mohli přečíst a řešit. A jsem asi řekl s tady má všechno. Můžeš dál, prosím. Potom teď mám ještě poslední slide. A jak ho dořeknu, tak vám odpovím na otázky. Tak, poslední část, takový část puclíku, který do tohohle chybí, do této skládačky, je ten blockchain. A jak jsem řekl, všechno je do sebe tak jako hodně zabraný, takže bez LBCček nefunguje blockchain, bez blockchainu nefunguje torrent a tak dále. Takže je to jako všechno hodně provázané. A zase, stejně jako tak, kryptoměna se nedá ovládat, pokud nevlastní majoritní hodnotu měn. Té měny. V tomhle případě je vlastní, ale rychle jim ubývá. Tím, že právě to rozdistribuju, ještě zpátky k těm LBCčkám, pardon. Stejně tak, blockchain není ovladatelný. Slyšel jsem krásnou definici blockchainu. Blockchain je velice neefektivní databáze, která se nedá změnit. Která se nedá podvrhnout přesně. A to je přesně to, co to tady dělá. Akorát, že tu efektivitu překvapuje, co osobně se divím, ale zvládají velice pěkně. Jediné, co to u vás způsobí, je, že když zapnete ten Lobber desktopový klient, tak vám chvilku načítá.
na začátku. On se vlastně synchronizuje s tím blockchainem, aby měl ty správné data, aby zobrazoval ty správné věci. A je to poměrně rychlý, dokonce u webového prohlížeče vás to vůbec nezajímá, protože hádám, že oni tam mají nějakou shared jako centrální paměť nebo něco takového, takže to vás, tam vás to vůbec jako neomezí. U toho desktopového klienta díky tomu, že on vlastně sdílí, tak tam je to trošku pomalejší, ale není to zase nic tak dramatického, jako je to, já nevím, když zapnu svůj LibreOffice i desktop, tak si myslím, že to do 3 sekund najede do 5, maximálně 15, mám blbý odhady. Takže, k čemu vlastně ten blockchain tady slouží? Jsou to metadata sítě. Informace o autorovi, informace o sítě, informace o videu, informace o tom, co je to za typ, ale co je nejdůležitější ze všeho v tom blockchainu, tak se drží claim, což je vlastně jméno. Důvod, proč tohle to vyřešili, proč tohle to vůbec vytvořili, je ten, aby nedokázali ovládat ty videa z žádné strany. Problém je aktuální, že kdyby použili domény, tak doménový jména jsou poměrně zneužívaný a dělá se to pořád. To znamená, hodně se objevují lidi, kteří nakoupili za pár šušňů nějakou doménový jméno. To by mohlo být zajímavý za pár let a za pár let to prodají za 2 mega. To je naprostý nesmysl a to oni chtěli právě se jako tohle vyřešit. Takže jejich řešení tohoto problému je, že se to dalo do blockchainu. A vytvořili se ten speciální ten libr.i.lomítko, jak vidíte, a potom je, tam může být zavináč, nemusíte, podle toho, jestli to je jestli to kanál, nebo přímo uživatelský, jak kdyby, a potom je stream. A teďka je claim toho kanálu a claim toho streamu. A to jsou jména, které jsou vlastně, já bych řekl unikátní, ale není to tak. To není úplně přesné. A, takže jde o to. Ten blockchain se sradí jak kdyby do stromu, řekněme. A teďka každý ten claim, když si já vytvořím, řekněme, libr.i.lomítko.lomítko.openout a teďka si někdo vedle mě vytvoří libr.i.lomítko.lomítko.openout, tak budeme mít stejný claim. A teďka vyhraje ten, kdo má větší support toho claimu, větší sílu toho claimu. A to se dělá tím způsobem, že dotyčnýmu já, nebo on přímo při vytváření, anebo si to supportne sám, dám buď ten support nebo tip. Čím víc peněz projde tím videem, to znamená, čím víc to video je sledovaný, čím víc lidi to chcou vidět a tak dále, tak tím víc se ten claim zesílí. A jenom ten nejvyšší claim s tím jménem je vyhledatelný. Bacha, říkám vyhledatelný, není to úplně správně, a pořád můžete vyhledat i ty ostatní, ale není to hned. Je to, ne, pardon, není to hned. Není to, najdete ten z největší tím supportem jako první, a když ho dáte jako přímo odkazem, tak najdete jenom tenhle. Ale v síti všechny jsou. A pořád může se někdo objevit, kdo řekne, že ten druhý claim je silnější podle něho a dá mu třeba 1000 LBC a tím pádem ho přebije ten první. A je to právě taková jakože variabilita, je to vlastně, jak bych řekl, monetizace, jestli používám správně z YouTube vlastně, aby člověk jako řešil viditelnost. Akorát tady máte možnost vy jako divák rozhodnout, co bude to správný video. Nejenom autor taky, ale autor má stejnou možnost jako vy, taky. V době, kdy vlastně se uploaduje video, musí se tam dát nějaké LBCčka. To může být 0,001, jo, může být nulová hodnota prakticky. Ale musíte tam dát nějaký LBCčka, aby ten claim měl aspoň nějakou sílu, s kterou začíná. A potom každý díško, co dáte, spočet zhlédnutí tam nově poměrně dávali, každý support, co dáte, tak se přidává jako síla toho claimu. A rozdíl mezi dýškem a supportem, dýško dostane autor ho může prodat, ale pořád je to, i když ho prodá, tak je to pořád braný jako síla toho claimu. Support dávám na dobu dočasnou, dokud chci podpořit ten kanál a můžu si ho vzít zpátky. Když ho vemu zpátky, ten claim ztrácí tu sílu. Je to dočasný. Jo, a všechny LBC transakce vlastně, protože blockchain, kryptoměna a tak dále, tak je všechno vlastně v tom zapsané. Všechno je dohledatelné skrz ty metadata, ke každému videu se dá, dokonce mám dojem, vylistovat seznam, jak kdyby kolik peněženek a jaký množství příspěvku dali. Všechno je tam vlastně dané. Je to
transakční databáze, která není ovlivnitelná jednou stranou, protože se na to musí shodnout x minerů. Jo, k těm LBCčkám jsou tam mineři, ale jsou celkem nevýznamní v té síti. Zvlášť pokud vy to chcete používat jako content, jsou to spíš takový ti obecní mineři, kteří mě těžijou všechno a podepisují ty transakce a vydělávají na tom obecně. Je to jako, tady jsou fakt poměrně nevýznamný. Můžete si těžit tu LBC a kryptoměnu, ale myslím si, že to není moc výhodný. Jo, to je principiálně asi tak všechno k tomu, tak se podíváme na ty otázky, co jste tady měli. To, že tam není cenzura, je fajn, ale co autorské práva? Přece tam nemůžu jen tak nazdílet, co podle autorských práv, ne? Je to nějaký mechanismus? A to je to filtrování. Zase, oni nejsou schopni vám zabránit, abyste porušili autorský práva tím, že tam něco nahrajete. Ale jsou schopni to banovat v rámci aplikací, které vlastní. To znamená, šířit se to přesto dá, ale šířit se to dá přes cokoliv. Jako nebudeme si vykládat, že to nejde, kdykoliv člověk může vytvořit torrent nebo milion dalších způsobů, nebo si to poslat přímo. Autorský práva se tam porušovat dají, ale oni se snaží to řešit vlastně filtraci přes tu aplikaci, že ty claimy, který vyjou, že s tímhle mají problémy, tak prostě nezobrazujou. Je to v podstatě, když to tak přirovnám, tak je to, jak kdybyste chtěli říct nějakému, řekněme, autorovi internetu, aby smazal tohleto video z celého internetu, protože porušuje autorský práva. Prostě to nejde. A může být kriminalizován uživatel, který se podívá na nějaké video a tím ho automaticky sdílí, ať už neoprávněně uploadované video nebo nějak jinak porušované právo dané země. A tady si myslím, že je to taková černá zóna, protože pokud vím, tak ani u torrentu tohle není, nebo taková šedá, pardon, a ani u torrentu není úplně jasné, jak tohleto z autorského práva funguje, z hlediska autorského práva. A je to těžko říct, na druhou stranu vy vlastně nejste nějak jako, řekněme, dohledatelný, ta síť je anonymní. Takže z principu, to, když to řeknu blbě, nevadí. Ale oni se hlavně snaží o tohle řešit. Když tam je nějaký video s autorským právem, který má problémy s těma autorskýma právama, tak obecně se snaží, aby to s tama vyhazovali, vyfiltrovali pryč. A já myslím, že v tomto případě by to nebylo ani pokutovatelné, protože vy to dopředu ani nemusíte vědět a když to nevíte, tak si nejsou jisté. Já myslím si, že tam je nějaká jako výjimka na tohleto. Ale nevím, jo, tam zajisté tohle je taková šedá zóna, ale osobně nemám moc zkušenost. Pár věcí jsem tam viděl, které mi přišly, že asi nemají od povolení od autorů, ale nemám moc zkušenost, že by to tam bylo. No, další věc je, že při uploadování videa můžete vybrat licenci, aspoň desktopové aplikaci, takže v podstatě, pokud máte něco, co porušuje licenci, se tam můžete říct, že to prostě pod nějakou otevřenou licencí. Ale pokud se na to přijde, tak oni to zakážou v té aplikaci a předpokládám, že pokud je to zakázaný, tak ani ta desktopový klient, který používáte, už to nebude sdílet. Takže tímhle prostě oni zamezí to šíření. Samozřejmě to asi nebude fungovat jako v rámci celé té sítě. Takže pokud budete mít nějakého klienta, který prostě pracuje s těma datama, jako s těma raw datama v té síti a nefiltruje nic, tak bude prostě mít přístupy k těmhle těm věcem. Ano, vždycky se to dá toto. Vlastně to nezdílí ta aplikace, to nevím, to bych do toho ruku do ohně nedal. A otázka, jak moc to mají propracovaný, možná to tam je zohledněný. Těžko říct. Jo, jestli může být, počkej, to jsme toto. Jsem ještě. Já si vezmu ten další dotaz. Je nějak řešené těžení LBC botom, který by pozeral videa? Jednak to těžení je v podstatě mimo aplikaci, je to normálně těžení jak u Bitcoinu, tam se v podstatě rozšifrujou nebo snaží se prolomit ty blockchainy, ale, nebo nějaký hashe. Ale v tomhle případě to byla asi narážka na to, že když vlastně se podívám na video, tak dostanu nějaký LBC jako uživatel. Tohle je omezený tím, že dostanete jenom jednou za 24 hodin. Takže i kdyby tam byl bot, který každý den se kouká, tak v podstatě nevytěží skoro nic. Jo.
Když se díváte denně, dostáváte asi půl LBCčka, dokonce modem, že když to jako nějakou dobu tam nejste, týden, dva, tak dostanete o trochu víc, ale z principu to je prostě, to jsou nějaký malý hodnoty, jenom aby tam byla, aby ty lidi mohli jako odměňovat ty lidi vlastně, odměňovat ty autory za to, že ten content dělají, aby jim mohli dát něco místo té reklamy. Mně se na tomhle strašně líbí hlavně ta logika toho, že já jsem pán toho, koho jako odměním. Není to tak, že prostě se podívám, zapnu YouTube, vyskočí mi tam reklama, přispěl jsem někomu a potom vidím to video, Ježíš Maria, to je blbec. Nebo a hotovo, jako, takže už jsem mu přispěl. A, takže z tohohle hlediska jako to fakt takhle nefunguje, člověk je pán toho, koho podporuje, jak ho podporuje. A tady ještě byla velice pěkná otázka, jak moc se tam šíří dezinformace. A dezinformace se šíří trošku zákeřnějc, jde o skupinu. Pokud ty dezinformace šíří převážná většina lidí, tak se budou šířit rychle. Bohužel, je to tak, protože v rámci LBRI sítě tak vlastně marketing funguje tím, že čím víc lidí to sleduje, čím víc je tam supportu, tak tím silnější ten claim je a tím rychleji je dohledatelný. A takže jako z hlediska tohodle se bohužel ty dezinformace šířit můžou a jelikož já bych to řekl hloupě, ale přijde mi, že většinově to připadá jako, že hodně lidí ty dezinformace mají rádi, lomeno, že se rychle šíří ve společnosti, tak je možný, že tam budou. Ale je to tak, že vy si dáte following na koho chcete a to potom se vám ukazují trending podle toho, jak to vidíte, jo? Nebo jak vy to dáváte. A... No a ještě k těm dezinformacím tohle je v podstatě úplně stejný jak na YouTube. V podstatě, když tam je nějaký pěkný video, tak ho linkuje se všude a řeší se všude, takže to v podstatě tímhle se to nemění. Je to v podstatě stejné jak v celém internetu. Když se objeví něco dezinformačního a spousta lidí se chytne, tak to šíří dál. Ano, i ne. A na YouTube to rozhodují zároveň autoři a je hodně, hodně diskuzí na to, jak moc ovlivnili třeba volby. A tohle se na LBRI nemůže stát, protože autoři nemají nadvládu nad tím, jak se to šíří, hlavně jak se to zobrazuje často. Jo. Ten bot pak sdílí videa, tím pomáhá síti. Sdílení videa botem by šlo, ale zase musí mít ten bot k dispozici ty LBCčka. Musel by to být někdo, kdo do toho je ochotný investovat, musel by toho bota naprogramovat tak, aby tam dával vyšší množství LBCček a tak dále. Je celkem jedno, jestli to je bot a nahraje jedno video, a teda 20 videí z 0,0001 jako LBCčkem, anebo jeden člověk, co tam má 20 LBCček jednomu videu jako při uploadu. Ten z 20 vyhraje, jo. Protože prostě těch x claimů nepomůže podpořit. Musí to podpořit jedno video, lomeno nějaký obsah, no, může být cokoliv. No, nejsem si jistý, jestli tady spíš nebylo narážka na to, že když ten bot vlastně zhlédne nějaký to video, že by je pak sdílel dál. Ale v tomhle případě to funguje úplně stejně jak u torrentu, takže ty boti tady v podstatě pomáhají té síti, no. Jsou to, v tomhle případě by vlastně byly jenom šířitelé toho videa dál, že by byl další peer, který by se prostě připojil. Jo, takhle. Šlo by o dezinformačním videí udělat nějaké označení typu zavádějící nepravdivým. Dokonce mám dojem, že tam něco takového je. Já se můžu za zajímavosti podívat, že tam je něco jako označit, jako reportovat content. A právě potom se to filtruje kdyby v rámci těch aplikací. Takže jako něco takového tam mám dojem, LBRI má. Něco mě synchronizuje blockchain, načítaj videa. A když si najdu třeba sem. Jo, nějaký tlačítko tam... report tam je, no. Jo, je tam report content, takže můžete přímo říct, že tenhle ten content nechcete, nebo je něčím špatný. Autoři LBRI aplikací se na to podívají prostě a budou vědět, aha, bacha, tak tady bychom měli dát filtr, to fakt něco nehraje. U těch dezinformací hádám, že to je, že to bude taky tak. No, ale jak bylo řečeno už dřív, tohle by bylo jenom na úrovni těch klientů, takže v podstatě v té síti jako takové to bude furt. Ano, ano, ano. A, tak jo, tohle asi vypadá, že jsou všechny otázky, tak Michale, můžeš pokračovat. Tak, jak používat LBRI jako alternativu k YouTube? V podstatě mají několik webových klientů, takže je možné prostě přímo chodit na LBRI jako takový.
Pro uživatele, aby to bylo jednodušší, existuje plugin do, aspoň vím, že existuje do Firefoxu, já ho používám ve Firefoxu, Watch on Library, a kdykoliv kliknete na YouTube link a on zjistí, že je to na library, tak vás přesměruje na v podstatě library, aplikaci, kterou si zvolíte, umí Library TV, což je jedna webová instance, Odyssey, což je další, a pak umí ještě desktopovou aplikaci. V podstatě, kdykoliv kliknete na YouTube link a on zjistí, že to stejné video je prostě už na library, tak vás přesměruje přímo na library. Pokud jste autor kontentu, tak máte možnost synchronizovat s YouTube kanálem. V podstatě, já jsem to osobně nepoužíval, protože na YouTube toho moc nevytvářím, ale je tam možnost tohle udělat. A v podstatě by to mělo jakékoliv video, který nahrajete na YouTube, automaticky synchronizovat do library. Narazil jsem jenom na pár věcí, že u library je občas problém s vyšší kvalitou videa, když to ještě není nasdíleno mezi více lidma a chvíli trvá, nebo to video v podstatě nejede úplně plynule. Ale když si ho necháte celý načíst, tak jede líp. Jede dobře, už v podstatě se potom přehrává z toho lokálního stažení, takže pak už to není problém. Jenom v podstatě během toho streamování to třeba není tak rychlý, jak YouTube servery. Pak pro autory je tu možnost monetizace bez reklam, jak jsem říkal už na začátku, co sleduju pár autorů, jako třeba Brian Lundjuk, tak ten má vlastní kanál na library a ten říkal, že na library vydělává vlastně víc než na YouTube z reklam. Je to díky těm tipům, že vlastně lidi mu víc přispívají, než by vydělal na reklamách podle zhlédnutí. Dobře, tak. A ještě poslední slide, kde library najít. Mají desktopový klienty v podstatě na jakýkoliv systém. Pak mají webové aplikace, jak jsem říkal, library.tv, Odyssey. Osobně používám na Linuxu flatpakovou verzi library a funguje úplně bez problému. Bývá, je up to date, maintaineri udržujou a funguje bez problému. Jediný, co jsem přišel, že na ňu nejde přesměrovat přes ten Watch on Library, takže to mám přesměrovaný na jeden z těch webových. Přemýšlím ještě, co bych mohl dodat. Na Androidu jsem to zkoušel používat, ale jsem tomu, že používám v podstatě Lineage OS, tak mám tam nějaký problémy. Není to z toho, že by mu chyběl Google Play, ale skutečně kvůli tomu, že já mám už dost starý Lineage OS a občas mi tam některé věci nefungují. Koukám, že máme ještě dotaz. Jak moc dobrá je podpora na mobilech a menších zařízeních? Jak jsem teď říkal, library jde pustit, v podstatě funguje, akorát je problém, že zatím furt je tuším mobilní verze ještě experimentální, takže občas se tam objevují nějaký problémy. Myslím si, že na čistém Androidu by nebyl problém, ale já jsem to zkoušel jestli někdo z vás na systém E, nevím, jako oni mají eFoundation nebo tak nějak, je to přímo, tak ten je v podstatě postavený na Lineage OS, ale oni mají vlastní App Store a tam je nějaký problém se stahováním updateů pro ten library. Takže tím pádem on nechce už ani nastartovat. To je ale, jak říkám, to je výjimka, na běžným Androidu by to mělo fungovat. Jo, já jenom doplním, já mám Selfish OS, a o kterým tady mimochodem bude taky prezentace na OpenAutu, nevím teďka přesně kdy. Doporučuji se podívat, pokud máte rádi alternativy. Funguje, oni mají emulaci Androidí vrstvy a funguje to tam úplně jako bez problémů. Nemám Google Play Services, není to tam potřeba, jediný, co nedostáváte, jsou notifikace, ale to je jako by default bez Google Play Services pro většinu aplikací. Teď je otázka, už někdo udělal klient, který neřeší žádné filtrování. Já předpokládám, že minimálně nějaký terminálový klient, který bude přímo procházet ty library sítě, bude. Ale osobně rozhodně není žádný oficiální.
Na tu druhou část, stejně to bude mít third party klient těžké kapacitu řešit. Já bych to netvrdil, protože vy můžete použít tu stejnou síť včetně stejných serverů. Není problém využít ty LBR i servery. Jediné, co vy potřebujete, je vlastně zobrazovací klient, který interpretuje ty blockchainové data. Ale jinak k tomu jako prakticky vůbec nic nepotřebujete. Jo. API je otevřená pro celý ten protokol, takže je možné prostě naimplementovat opravdu vlastní aplikaci. Dokonce oni mají vyloženě na svém webu, že můžete procházet jednotlivý blockchainy a můžete se podívat vlastně na jakoukoliv transakci, na jakýkoliv v podstatě video, jaký jsou tam metadata. Je to v podstatě všechno možné dohledat. Dokonce i přímo v té desktop aplikaci je možné si v podrobnostech podívat na některé metadata toho daného kontentu. Takže tohle jako, tomhle je to opravdu otevřený. Dobře. A ještě přejdu. Tak, tady jsou některé odkazy. Přednáška je k dispozici přímo i v programu, takže můžete si ty slidy stáhnout, podívat se na ty odkazy potom v klidu. Projdu je jenom library.com, je homepage library, tam se můžete dozvědět nějaké základní informace. Pak je library.tv, což je jedno z těch webových rozhraní. Pak Odyssey, to je další webový rozhraní. Co jsem slyšel, je lepší, osobně jsem ho ještě nevyužil, takže nevím. Library.org je pro komunitu, zde můžete najít fórum a jsou tam v podstatě věci, co se týkají komunity kolem library a vývoje. Library.tech je vyloženě technická dokumentace, zde můžete právě najít v podstatě cokoliv, jakýkoliv podrobnosti, všechno, o čem jsme tu dneska mluvili, co se týče toho fungování i do větších podrobností. Pak je tu odkaz na ten library client a nakonec jsme tu udělali, že v rámci Red Hatu, že Red Hat tu má na OpenAltu svoje zastoupení a ještě bychom chtěli dodat, že v jednu hodinu je tu v rámci Red Hatu v podstatě přednáška, kdo by se chtěl přidat k Red Hatu a měl by zájem, tak to bude přednáška o tom, jak postupovat a co udělat. Jo, já bych ještě zodpověděl jednu otázku, co jsme předtím úplně nezodpověděli. Jestli jde library pustit na televizi. Já osobně s tím mám plány. Není to podporovaný Androidem, není to podporovaný Samsungem a tak dále. Teda Androidem. Androidem jo, ale ne Android TV, kdybyste chtěli. Ale pokud seženete, pokud si k tomu připojíte normální počítač, tak počítám, nebo můj plán je hodit to tam normálně jako webovou verzi. Protože už obecně s Android TV mám docela blbý zkušenosti a tohle mi přijde jako nejlepší řešení. Není přímo podpora, nativní podpora pro televize, to není. Já mám osobně tady řešení, co se týče HTPC, tak mám rozjetou v podstatě takový maličkou krabičku, na které jde LibreELEC z Kody a předpokládám, že do budoucna bude Kody mít i plugin pro library, takže nedivil bych se. Jaké jsou rozdíly mezi Library TV a Odyssey? Oba dva jsou od stejných autorů a oni si řekli, že udělají takový, jakože já jsem to popravdě nedíval jsem se na to video přímo, oni tam mají video vysvětlující, proč to je, kdyby vás to zajímalo, proč to udělali, ale z mého pochopení to vytvořili kvůli tomu, aby měli jak ukázku, že tam jde vlastně víc alternativ na to napojit a zároveň s tím, že jim to přijde jako lepší pro uživatele, že ten Library TV hodně kopíruje vlastně tu desktopovou aplikaci a ty aplikace existující, ale ten Odyssey je víc takovej jiný styl, takovej jiný nádech do toho, jak to procházet tu síť, jak s ní pracovat. No, nativní podpora pro P4, vidím otázku, předpokládám, že vývojáři se teď spíš budou zaměřovat pomalu na PS5 a P4 tu mám, ale předpokládám, že nebude, protože zrovna PS4 je v podstatě úplně jiný ekosystém. Jako kdyby to někdo chtěl udělat, tak to nejspíš půjde, ale nevím, jak to projde přes Sony třeba v tomhle případě, jo, to je to protože oni se to docela hlídají.
To je to, co chci říct. Teoreticky nativní podpora může být pro cokoliv, kdo tam, pokud to někdo napíše. A teď je otázka, jako vlastně ti autoři na to mají kapacitu. Oni taky nejsou zase tak extrémně velká skupina. Ale musím říct, že o ty věci, které tam dělají, se starají velice dobře. Mimochodem, té Androidí aplikaci už ji používám, bych řekl, rok, možná víl, a nemám s ní sebe menší problémy za celou dobu. Myslím, že jednou tam měli blbý filtrování, že nefungovalo odfiltrování major contentu nebo něco takového, takový trošku, úplně nepříjemné, trošku nepříjemné, ale jinak můžu doporučit. Ještě pro poslední info, v podstatě na tom v chatu můžete vidět, je tam odkaz na v podstatě celou organizaci v GitHubu, která řeší library, jsou tam všechny vlastně kódy, je to celé otevřené, takže se můžete podívat, kdo by měl zájem. Jenom jsme ho zapomněli přidat ten odkaz mezi odkazy. Jo, a existuje balík Globera i pro Fedoru, je běžně zabalený distribucí. Popravdě si nejsou jistý, vlastně je balíčkovaný v oficiálním repozitáři, ale minimálně je balíčkovaný ve FlatHubu, to znamená, že je nainstalovaný do jakékoliv distribuce. A ta FlatHubová verze funguje velice dobře. Ne, library zatím, co se koukám na Fedoru, tak tam zabalíčkovaný není. No, ale já bych si tvrdil, nebo troufnu si tvrdit, že že FlatHub je víceméně jako oficiální repozitář Fedory v dnešní době, protože Flatpak je hodně, hodně podporovaný v rámci Fedory. Je to, a ještě k tomu Fedora Silverblue principálně nic jiného ani nepodporuje. Takže já bych to řekl tak, že nikdo to nedával do oficiálního repozitáře, protože už je ta Flatpaková verze a nevidím v tom moc jako smysl. To je můj osobní názor, ale zajisté může to být trošku jinak. Jako pro každého je něco jiného. Já třeba běžím na Silverblue a v podstatě mám většinu věcí ve Flatpaku, včetně toho Firefoxu, na kterým teď běží ta přednáška. Dobře, to by bylo asi od nás všechno. Děkujeme za pozornost a užijte si zbytek OpenAltu. Děkujeme moc a snad se vám to líbilo. Taky bych rád poděkoval za přednášku jménem svým a všech ostatních návštěvníků. Taky doufám, že to všem líbilo a přednášku si